Pokud se chcete bát a zároveň dobře pobavit, zajděte v neděli 23. září do zahrady Kinského, která ožije tradičním pohádkovým lesem. Zveme především děti, jejich rodiče i prarodiče. Bude tam spousta zábavy, čeká vás cesta mezi různými stanovišti, hádání, splnění různých úloh a na konci každé dítě obdrží od nás, od městské části, jeden dárek. Na návštěvníky letos čeká speciální strašidelný pohádkový les a na kilometrové trase pod Petřínem budou plnit několik úkolů. Mohou se tak například pokusit vysvobodit z hadího zakletí princeznu nebo zachránit lesního skřítka. Ten pohádkový les, který budou absolvovat ty děti teďka v to září, je strašidelný. Budou tam jiné postavy v krásných postýmech, budou tam jiné úkoly, takže se mají na co těšit a především je dlužno říct, že i tatínkové si přijdou na své, protože řada těch pohádkových bytostí, ta krásná strašidla, jsou herečky, které znáte z různých českých seriálů. Akce se těší velké oblibě zejména u dětí a loni pohádkovým lesem prošlo více než 17 000 lidí. Ten letošní se uskuteční v zahradě Kinského 23. září od 10 hodin a vstup na ně je zcela zdarma. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.